Strana 25, cvičení 7, přečteme si zadání. Vypočítejte z paměti a pozor, z paměti. No, tak v pátém ročníku už byste se měli vypořádat s těmito příklady, takže na chvíli přerušte video, zkuste všechny příklady vypočítat. No a já vám za chvíli ukážu řešení. No, a vy si to porovnáte s tím řešením a zjistíte, jestli musíte ještě procvičovat nebo už ne. Takže přerušujte video a počítejte. Tak máme vypočítáno, jdeme se podívat na řešení. 321 plus 64 rovná se 385, 876 minus 38 rovná se 838, 421 minus 130 rovná se 291, 518 plus 250 rovná se 768, 47 plus 96 rovná se 143, 231 minus 50 rovná se 181. 246 plus 350 rovná se 596, 817 minus 240 rovná se 577, 814 plus 58 rovná se 872, 964 minus 45 rovná se 913. Tak, všechny výsledky jsem řekl. Jak jste na tom? Jestli je máte všechny dobře, gratuluji, jestli ne, tak před vámi je ještě kus cesty, kdy se procvičíte v pamětném sčítání a očítání.